nedopadlo dobře pro naše diváky ani pro nás, za to se jim nějakým způsobem omlouváme a poslední zápasy nehrajeme moc dobře. Začalo to už proti Ústí, kdy jsme prohráli 6-0 v Ústí a od té doby jsou nějaký křeči. A chtěl bych poděkovat všem lidem, kteří se podíleli na ty slavnosti před tím utkáním. A když já jsem většinu neviděl, byl jsem tady v kabině, ale já doufám, že se to povedlo a tím bych se jim chtěl poděkovat. Na druhou stranu výkon byl, se dá říct, hrozivý a nějakým způsobem se musíme z toho dostat. Aspoň vidíme, jak na tom jsme a nic moc. A podle mě je to nejlepší příprava před playoff. Ale musíme se hrozně moc zlepšit, to samozřejmě. Začíná to se mnou, já se necítím vůbec dobře. Od prvního do posledního hráče se musíme opravdu zlepšit. Tak já už to mám hodně za sebou, to je jedna věc. Na druhou stranu jsem rád, že diváci přišli, odměnili se potleskem, ale můj jediný cíl je prostě hrát co nejlepší hokej, aby jsem pomohl Mostu nějakým způsobem dál postoupit. Není to pro mě jednoduchý, budeme 46 let, ale snažím se odezdávat maximum, i když to někdy není vidět samozřejmě. Já tady můžu srovnat jenom ty tři zápasy, které jsem odehrál a ani jeden se nám víceméně nepoved. Během těch tří zápasů prostě soupeř byl lepší. Měli jsme tam někdy fáze, že jsme začali tlačit, jako třeba dneska ve třetí třetině, ale to je málo, to je dost málo na to, když této Mostu chce nějakým způsobem postoupit. Ale zase na druhou stranu si musím uvědomit, že každý hráč umí bruslit, každý hráč je silný. A opravdu to není jednoduché, je to jedno, jestli hraješ NHL nebo hraješ druhou ligu nebo třetí ligu. Prostě je to opravdu pořád o té bojovnosti a o tom bruslení. Já jim víceméně v tom i pomáhám, protože kdyby jsem dal pár gólů, tak se cítím daleko líp, kdyby jsem hrál líp, tak určitě to mají těžší. Já jim to hodně usnadňuju, ale samozřejmě žádný respekt necítím. Hraju, možná se mi zdá, že hraju ještě víc než do jiných. A nejsme schopni nějakým způsobem soupeře přidržet ty útočné fázi, aby prostě šla jedna šance za druhou, aby se unavili, to nám tam schází. Prostě když máme jednu šanci, tak to jde pryč a tím my skončíme v ofenzivní třetině. Jo. Ale je to všechno, že mně připadá, že buď nemáme nohy, nebo jsme pomalejší, nebo špatně reagujeme. Jo, hodně později, prostě než ten soupeř. Připadá, že jsou všude dřív a že hrajou v 6-7 někdy. Ale jako mě není 20, jo. Já ani víceméně moc od sebe neočekávám, na to spíš vy se nějakým způsobem jste udělali tomu obrovskou reklamu. Já vím, jaký jsem hráč, nemůžu se srovnávat sám se sebou, když mi bylo 25, to v žádném případě je. A sám vidím, že i ty hráči tady u nás v kabině, že ten trénink, co byl dřív před 20-15 lety, je úplně někde jinde. Jo. Ty hráči prostě tráví hrozně moc času, ať na ledě v posilovně. I když třeba to možná teďko není vidět, ale to dělají všechny mužstva. Takže pro nás starší hráče, i když bys to chtěl dělat, tak regenerace je daleko delší než u jiných, takže to ani dělat nemůžeš. To je ten největší rozdíl. Ta chuť by tam byla, ale ta regenerace po tom tréninku je hodně delší. Tak já si myslím, že přeslovky bylo docela dobrý. Měli jsme tam nějaké šance, gola jsme nedali, ale to si myslím, že to byl jediný, kdy jsme si něco vytvořili. Kdyby jsem nehrál, tak zase mě všichni zkritizují, že jsem to ani neskusil. Takže tady prostě nemáš, není žádný východisko nebo rozumná rada. Já předtím, než jsem sem přišel, než jsem tady hrál, tak jsem řekl, že bude za maximum, uvidíme, jak to půjde. Jo. Když to nepůjde, jak to nepůjde, se nás dělat. Jediné, co vám může slíbit, že udělám maximum. Jako, jestli hrát nebudu, tak hrát nebudu. To jako pro mě to není problém. Jo.